Dobrý den, vážení sportovní přátelé. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na závodě 30. ročníku Milevského poháru. Jsme potěšeni, že se k nám na náš tradiční milevský závod vracíte a samozřejmě vítáme i nové oddíly. Jsme potěšeni, že náš závod může i v této těžké době nadále pokračovat. Závodnicím přejeme, aby se vám závod vydařil a divákům, aby si užili příjemnou podívanou. Nyní bych vám představila oddíly. GSK Tábor, SK Motorlet Praha, TJSK Prák, SKMG Chodov Praha, TJ Sokol Praha Královské Vinohrady, SK Triumf Praha, SK Provo Brno, TJZŠ Hoštivaš Praha, TJ Slavoj Plzeň, TJ Bohemians Praha, Napiruje Jesenín, TJ Sokol Žďár nad Sázavou, Top Gym Karlovy Vary, Gym Charm Plzeň, SKMG Ažur Hradec Králové, CMG Litvínov, TJ Jiskra Humpolec, TJ Slavia Hradec Králové,